Tak samozřejmě dneska z naší strany absolutně nevydařený utkání. Já myslím, že ještě výsledek 3-2 je pro nás milosrdný, protože za stavu už 0-0 Radek chytil šanci, za stavu 2-0 vlastně dali tyčku Olomouc, měli ještě další šance, takže já můžu být spokojený akorát s tou poslední 20-minutovkou, kdy jsme se prostě nadechli k tlaku a ten výsledek jsme skorigovali, ale jinak samozřejmě absolutně nevydařený utkání. I po herní stránce prostě to neklapalo, bylo to takový upracovaný, takže samozřejmě velký zklamání samozřejmě vůči veřejnosti, vůči slavistickým fandům, protože samozřejmě zase začátek takovejhle prostě, tak to je ostuda prostě. No. Karol, dneska prohra 2-3 s Olomoucí, jak by si zápas hodnotil? Tak je to tragický výsledek, tragický začátek pro Slavii. Jeden bod ze tří zápasů je velice málo a já jsem nespokojený. Dneska jsme si to prohráli úplně sami v Liberci. To byla ta samá situace. Každý centr do 16 hrozí gole, máme slabý důraz a z mého pohledu je to velice málo na to, aby jsme byli schopni vyhrávat v řadě za sebou a byli někde nahoře v tabulce. Úvod ligy nám tedy tolik nevyšel. Co teď zlepšit? Teď v pátek jdete na Duklu. Tak v první řadě důraz, jako nic jiného, už pátek se hraje, takže musíme zapracovat na tom, aby jsme byli kompaktní a důraznější, protože bez toho prostě vyhrávat nebudeme, to je úplně jasný, pokud budeme dostávat takhle lehký góly, asi těžko budeme dát 4-5 gólů, to prostě možná Barcelona, ale i ta prostě brání úplně jinak a musíme začít u jednoduchých věcí důrazu a prostě taková větší osobní odpovědnost a bojovnost. Ty jsi střelil krásný gól, těší tě aspoň ten? Tak vždycky bude těžší gól, tak já už beru každý gól navíc, ale samozřejmě těšil mě z toho důvodu, že jsem věřil, že to ještě zvrátíme a vyrovnáme, tak jako se nám to povedlo minulý rok s Jihlavou, takže hned mě to napadlo, ale toho času bylo málo a ne vždycky se to prostě povede a bylo to pozdě, no. Na to, aby jsme zvrátili ještě výsledek, prostě jsme začali pozdě hrát.